Děkuji za vás. Klipni to. Do prdele! Revoluce! Driving in my car right after a beat. Naštěstí neřídí panda. Hej, furt lepší, no. To bychom skončili v tom plotě. Jo, Asi tak. jo, já jsem se koukal na tu fotku, kterou mi poslal Buffalo. Jak jsou všichni happy. Jo, Zatím, to bylo ani minule. zatím neví, co je čeká ještě. Minule, co se stalo, tak jsme hráli Eternal Nights s Markem. Kterého využiju za chvilku, ale... Bude velká revoluce proti animatronikům. Revoluce! Revoluce! Velká Robloxová revoluce. Revoluce! Revoluce! OK, klid. Zakupu to zma. Skipneme to nebo? Já už to skipnu, už mě to nebaví sledovat. To bylo boží. Baterka. To jsou baterky vlastně. Proč blika světlo? Driving in my car. Proč rovnou, co jsme sem přišli, tak ty fusky vypadly? Papet. Já už si zase nepamatuju mapu. Proč mi přijde, že ta mapa je trošku jinačí, nebo mi to jenom přijde? Počkat, oni už jsou pryč? Freddy, Oni jsou Freddy. pryč, animatronici? Nejsou. Tak tady je jen jeden. Kde jsou ti další? Vevnitř. Oni se spawnujou na random, myslím. Ano, Ne, oni mají svoje spawn místo, ale jejich noc určuje, kdy se spawnou. Okay. Co to bylo? Hele, exotický máslo. Jo! Kámo, exotic butter. Nevím, kde se. Exotic butters. Tady. To nemá chybu. Oh shit, já jsem se asi někdy ztratil. Počkej, postav se pod dveře. Ne, kámo, už ne. Už ne. Dobrý, Fando, jsem tady u Freddyho. Fando, jdu pro tebe. U Freddy Jdu tě Fast jdu tě Bear, najít. jako Freddy Rychlý medvěd. Or. Tady, Jo, zatím vidím tady. tady. Medvědem. Čau. Čau. Zavedu tě to do security Jo, roomky. papet už se musí šaržovat. Jasně, jdu za tebou. Nemusí Jdu se čážovat do až way. od 1 hodiny? Jo, vlastně. I can show the way. Jsem Postav se pod dveře. Zkouší. Chceš něco vidět? Ne, nedělej to. Chceš něco vidět? Takže, kdo bude na kamerách? Postavte se Tak pod čau. dveře. Nepostavit, ne, nedělejte to. Tak Vás chce zabít. Tak já Ne, jdu on na vás- kamery. Jo, to zní nejlépe. Jsme inteligentní hoši. My to Právě. zvládneme, my nejsme lobotomové, my to přežijeme. Právě. Když se postavíš pod dveře, dostaneš peníze zadarmo. Nedostaneš. Děti. Dostanu akorát tak železo na hlavu. Dostaneš infarkt, A umřeš. řekl. No to taky. Dostaneš sheer heart attack. Já se schovám do skříně. Jo, to tak. Jo, ale Tak to jo. Co udělal? Vy jste ho zabili? Ne. Fando, co jsi tam provedl? Pěkně děkuji teda. On umřel, že jo? On mě Fando, co zabil. jsi to provedl? Proč jsi to udělal? Náš kama... Co jsme... Menší chyba v systému. Ty dveře se sjeli o trošku víc rychleji, než jsem očekával. Ups, ty jsi a nechtěl, že jo? načasování nechtěl. nebylo úplně nejlepší, ano. Jo, Za to. už přicházíme o elektřinu. Tak to Já jsem věřím, asi já věřím v židovskou sílu. to jsem asi trošku pokakal. Takhle se připrav ke skříni a pokud někdo půjde, tak rychle tam vlez. Čeká. Tak a to Na furt je. Hele, fuska. Máte Já fusku? někoho slyším. Jdu do skříně.
On tady někdo je. Ty vole, to je To je. Bonnie. Bonnie. Jo, tak čekaj u mě právě, že? Samozřejmě, že to je Bonnie. Tak se ho hlavně nedotýkejte, protože to je zmrt. Jen počkej, zajíci. Tak já jdu ven. Teď se crouchni. Jak ho slyšíš, tak se crouchuj. To jsem právě teď udělal. Jedna fiska je u mě, ale je tam Bonnie. Kurva, on jde ke mně. Děť. Tak. Nejdřív musím vypnout elektřinu, že jo? Nemusíš. Musí. Aby se neuškvařil jak ty, že? Jak jsme hráli. Kámo. Ježíš. Já to mám klipnuté, neboj. Oh shit, tak to není dobrý. Dej to do té úplně nalevo dej. Papit je přednější. Bonnie jde do backrooms. Počkat, takže kam tu fusku mám dát? Úplně nalevo. Prostřední je nejméně to důležitá, ta je power do backrooms, ale to není potřeba skoro vůbec. Au. Aspoň, že baterka mi furt svítí. Mám fusku. Tak si můžu posvítit na Xenovu mrtvolu. No tak to pěkně děkuju teda. Kolik je hodin? Já nevím. Já bojím. On je tady u mě, Bonnie. Mando, kolik je hodin? Prosím, odejdi. Mně vypl budík. Počkat, a je teda ta elektřina zapnutá? Jenom pro papita. No, Máš já tady koukej, jo? Jedna pojistka je na papita, druhá pojistka, ta prostřední, je tady na backrooms, jako jenom světla, a třetí pojistka je security místnost, ta úplně Ok. napravo, takže ideálně, když máš jenom tu levou pravou, ta prostřední je skoro zbytečná. Jdu teda pro další fusku. A dává toxic? Aha, instantně. Oh shit, tady někdo je. Chargeuje, Myslíš nebo mě- kdo chargeuje papeta? Já teď ne, ať to dělá Fanda. Fando, dělej to přes kamery. Nemá pro Mně nefungujou kamery. Já slyšel nějaký kroky. to na té kameře. Aha. Au. Počkat. Kamo! Je ten papet. Kamo, musíš přepnout do fronty. Tak Fronta? všechno. Už máme elektřinu všude. Co se stane, když ho nenatočíme, toho papeta? Tak Jako on vstane a zabije taky nás dá- všechny. všechny jo, nás taky. zabije teda. Taky instakill v ten moment, kdy to vyprší. Já právě nevěděl, jestli zabije všechny, nebo jen jednoho, nebo... Bu, Fando. Buffyky buff. Ale už za chvilku bude 6, Jej! 10, 9, 8, 9, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1. 1. Šťastný nový rok! Kámo. Jsme bowleři. Ten Všichni jsme přežili. Jo, všichni. Musím si koupit potom něco permanentního, protože ty vole. Si půjdu taky koupit tu masku. Až na to Kamo, bude ta peníze. maska je docela jako, ona dává oxidaci jakože rovnou, takže... Oxidaci. Ne, To jako seš vlastně učitel dušeň- chemie? Toxic. Toxic. Jako je snad Britney ta- Spears. Ta maska je snad z azbestu nebo O můj co? bože, já jsem Z dítě. azbestu. Z berily, jasně. Varuju, jsou tu hlasité zvuky. Jo? Takže sluchátka dolů. Jsem se toho vůbec nelekl. Nechybí ti nějaká část hlavy? Mi nechybí část hlavy, mi chybí křídla. A jo, to by chybí křídla.
Ale to je Tři jen dveře. v těch cutscénách. Asi mu je urvali dveře. Já bych se nedivil. Počkej, musíme udělat velice dobrou Hele, tradici. šroubovák. Exotické maslo, ne? Exotic Hezké maso. butters. Všichni máte flashlightu, dobrý může mít. Mám. Počkej, musím si zmačknout masla. Tak a Fando. Ano. Nezavři mě do dveří a taky nezavři se do dveří. Slyšíš to? Aha, tady je Freddy, dobré vědět. Jasně, šéfe. Tady je hned Freddy, to mě moc netěší. Já se Hej, bojím, můžeš si na to stoupnout? Stopni si na to. já se bojím toho, že Fanda je zrádce. O to řekl! O to řekl! O Co to řekl? řekl! Is that a bite of 87? Was that the bite of 87? Počkej, vážně. Jo! Když si stoupneš na hlavu nějakou takovou divnou. To je ten... Se na vás koukám u toho Puppet Awards Corner. False. Pustíme si větráček. A dochází nám power. Kurva! The fuses are running out of power. Pomoc! Co je? Jdeme Call jdu hledat cupcake. fusky. To se jim vůbec nelíbí. Je to Foxy? Jo, je tu Foxy, zdrhej. Já jsem ve skříni. Někdo skříň docela pomůže. Kurva. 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 A co bylo za slovo? Dobře, Kurva. Co je? Foxík mě dostal. někdo umřel. Kurva, dostal mě furík. Aha, takže první mrtvola. A připrav si jsem baterku. mrtvej. Připrav Jsem si mrtvej. baterku. Připrav si baterku. Ne, nesviť na něho. Aha. Na Foxy ho sviť. No tak zrovna ten špatný vešel. Oh. Jsem mrtvej. Já běžím. Ne, nechoď tam, jsou Já točí. utíkám. Já utíkám. Já utíkám. Já utíkám. To jako reálně Fanda takhle utekl Bonnímu. Já to udělal sneaky peeky. GG. Bonnie odskákal do zajčích. Hoši... Oh! Easy. Co se stalo? Jo! A opět jenom jedna mrtvola. Let's Cupcake je hrozný. Hele, ale Cupcake je jako Fando. nejotravnější. Teď to byl úspěch, No. konečně mrtvola, která nebyla způsobena tebou. Ano. Mám 4 videa, kde trolím charakter AI. Už jsem tady. Jak jsou všichni happy prostě. Všichni Happy jsou jak happy, dva i grepy. když... Ano. I přesto, že před chvilkou zmasakrovali roboti. A jejich kámoš. Já si nemyslím, že ta situace je moc happy. Upřímně. Všichni se usmíváme. Co to bylo? Musíme krikovat joky, musíme si upravit náladu, chápete? Ano. Čuk čuk. Kdo je tam? Ale. Aj Já jsem jo. ho našel dvakrát. Já už vím, co to je lorově, to je FNAF Hele, dívejte, Shine tady. Kamo, jak Masra na vás. Pojďme Že pořádně to je- ty animatroniky vyčistit. Kámo, tak co to Shine. bude lorově? FNAF 3, když tu jsou vidět FNAF a 2, toj? FNAF 2. No tak na 100%. 4 to nebude, Vando. když tu jsou Vando, knuze. Jo, to jsem. To jsem. Člověk. Kamera. Pando, kde seš? Tady jsem. Prolezl jsem. Řekni dírou. sír. Za tebou. Párek. Tím, že jsi flashnul Foxyho bez tak. Počkej, Tak a jak tě to na něj zavřít do dveří. mě zajímá, jak na něj to funguje. No, že ho flashnul prostě. Jak u Joy of Creation, myslím. Kdybych si měl Kamoč. typnout. J of Creation se neviděl. Takže když ho flashneš, tak ho na nějakou dobu prostě fakt zastunuješ. Počkej, mluvíme o flashnutí jako flashnutí... Ne, kamo, ne. Ne, kamo, ne. Co? Vy dva jste v security roomce, že jo? Jo, Ano. jsme. Kolik tady Freddy těch nejde nocí? vidět, by the way, ve tmě, on nesvítí. Kolik je tady těch nocí, BTV? 5. 5? 5 jenom? Když se to Výjimečně dostalo- ve Five Nights at Freddy's. 5, Jako 6? Nebo 7. Ne. Bonnie. Bonnie Blue. Nemůže mě. Mám šroubovák, co se A bude to furt s hodit. tou Bonnie Blue. Protože jako Bonnie
protože vlastně Bonnie je tady a Bonnie je taky modrý. Je takový spíš modrofialový. Bož já ne, já. Za to může jenom osvícení v té jedničce. Aktuálně, ale za to může jenom osvícení jedničce, nevypadá jako prostě... Aktuálně, že vypadá, že je fialový. Ano, a FNAF 2 film je actually jen pro fanoušky, není to pro vás. A to je jenom pro ty jediné fanoušky, jenom pro ty OnlyFans. Pohybu. Bonnie. Naštěstí Freddy ještě nejsou. Bonnie. Je za tebou Bonnie! Je za Bonnie! tebou Bonnie! Já jsem mrtvý, hoši. Proč jsem málem zhebnu? Já jsem mrtvý, GG. Ne, nejsem. Ty vole, jde zpátky. Ne, jde pryč, jde pryč. Jde pryč. A kde je ten Co je to Foxy? najednou za zvuk? To je ambience, že po tobě někdo jde. Počkat, cože? On je za mnou, že jo? Jak pojmenujeme tohle video? Toxika dveře. Eternal Night. Počkej. Foxy, ta Fanda má Infernal více Nights, kdo zavřel ty dveře? Ne, že Ne. to Eternal Nights Fanda má více killů než animatronici. Zatím mám Cupcake. jenom jeden. Hoši cupcake. Kde je? Já jdu do skříně. Hoši, někdo tu je. Vy jste mi vyžrali všechny skříně? A co jako? Kdo dřív jako? přijde, ten dřív mele. Co se stalo mezi tím, co jsem byl Hoši, pryč? Frederik, umřel si na Toxic. Jo, vím. Kde ho vidíš? U vás je. Jo, A co prdele. s popitem? Já jdu ven. Mám to klipnuté. Do prdele, já O, jsem do skřínky. Počkat, Hej, takže ale- všichni chcípli? A co popit? Nebo A je mrtvej. Was Já it the jsem- bite of 87? Was that the bite of 87? Proč já jsem jediný naživu? A, ty jsi naživu. Stalo se něco Počkej. funny. Stalo se něco funny Aha. za mojí nepřítomnosti. Budeš chtít dávat ty moje klipy do videa? Nějaké jo. Protože mi se A, tam je podařilo Nakatoru konečně mrtvej. spravit moji atomicky světlou obrazovku. Vem si Tak ty do toho- nuty, co tam mám. Do toho, pane Slaninko. Smažen, upečen. Ok. On to Já- stíhne! On to stíhne! Do toho. Let's go. Kamo. Drž to. Já ti budu říkat, jestli někoho vidím. Kamo, kdybych neumřel na tu pojmenou Toxic, protože jsem šel off. Tam jde Freddy. Bacha Freddy. Freddy jde za tebou. Já to dal! Jo! Let's go! Tak to bylo fous. Hele, tady bych to zakopl. Jo. Pane bože. Hej, part 2 natočíme jindy. Nebo dneska? Ne, dneska ne. No, dneska ne. Ještě hrajem dál? Jo, zahrám si Já dál do bych páté asi noci dal aspoň. tu čtvrtou noc a že to... Ne, mám nápad. Mám nápad. Zavřeme se do To. dveří. Ano. Počkej, vy jste tam? Ty zmrde! Děkuji za vás. Klipni to, klipni to. Klipni Mám to. to kliple. Dáme A teď- lásku ten shit. Ty. A teď ty. Žide. Já jsem zajebal teď hodně. Evoluce. Revoluce. Napadat. Ne, ne, ne!
Jak dostal? Jo, Říkám, máte klipno. Teď už tebe mám, klipnutého. teď už mám víc killů než ti animatronici. Ale víš, že oba 2 killy jsem dal já, že jo? Vedeme to na fantu všechno. A seš mimo. Je to žit. Za všechno No. může půjde. Policie mě nakonec usvědčí z vraždy a půjdu do basy. Já si pamatuju, Aspoň ho vylutujem. já si pamatuju, jak jsme se s synem zabili prostě na ty dveře zároveň. Ať něco ukážu, jo. ať něco ukážu. A chceš něco vidět? Kamo, tady teď jde animatronik, ty vogo. Kdo to je, Freddy? Nevím. Že, A zní to Že jako při- Bonnie, takže ne. že přijde animatronik a řekne si, tyjo, co se tady stalo? To je debil, no Chce tak to to žít, jsem nebo jak? neviděl. A, Počkej, už mám nápad to, už mám, Co se to tady kurva stalo? to je ještě více, to je ještě Verne od více auta tě vražet, zabili. to je ještě více Kamo, už vražedná ne, kombinace. Už To ne, je, Už Pojďte dveře ne, hrát už dveře normálně. ne. Pojďte hrát Uhní, normálně. uhní, uhní, uhní. Jak se... Hoši, já mám takovou otázku. Co když FR neznamená for real, ale fried rice? Smažená rýže. Co když prostě někdo se nesnaží říkat prostě jako reálně, ale prostě smažená rýže? fr. Fried rice. Já ti stojím na hlavě, Buffalo. Co? Pojďme takhle tady na hezký dveře. Ne, dveře už ne. Dveře jsou zamčené. Dveře se zavírají. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Já bych se Skurvenej nedivil, pap- kdyby, Sunday, já bych Sunday, se Sunday. nedivil, kdyby ty dveře si panda jednou vzal. Skorvený cupcake. Skorvený cupcake, skorvený cupcake. Jste naživu ještě všichni? On alertnul Bonnieho. Cupcake? Já myslel, že pracuje s Čikou. Jo, ale ty vole, když on mě na mě skočil, tak on alertnul On jde Bonnieho. Zavři! Teď jde za mnou, Foxy. vole. Teď jde kapkenátor za mnou, vole. On jde z druhou stranu, vy kokotí. Pando, ty zbabělče, vylez z té skříně! Je tam furt? Není, takže otevíráme dveře. Jo, už můžeš. Tak, Počkej. Ten debil se vrací. Jakže se vrací? Se vrací k té ofisce. To je Řeknu hajzl. ti, až ji zavřít. Natáhněte někdo ten music box, já tam nejsem kvůli cupcakeu. Počkej. Zavřít. Počkej. Zavři. Oh. Co? Kdo? To je Chica. To je číka, no. Kde je ten hajzl? Hej, já bych nemohl, kdyby se tam z ničeho nic prostě spawnul Freddy. Co když se Jak? zůstaneš moc dlouho? Mě to zajímá. Ty vole, on nám tam přišel i Freddy to, ale. Můžu už otevřít? Jak málem? Do prdele, do skříně, Freddy nám sem jde. Počkej, až řeknu. Až uslyšíme. Prostě zavři dveře. No, tak to stav v prdeli, no. Otevřel dveře? GG. Oderval Ne. dveře. Ne, ono ani u nich není. Ale on Teď umí jdou. otevírat dveře, ne? Ne, neumí. Ono že. Freddy neotvírá dveře. Ne. Jenom když ho nasereš. On jako Uh-oh. respektuje naše soukromí a neotvírá dveře. Nechci říkat, ale nikdo nevantuje popětat, co je ten problém? Já tam nemůžu být kvůli Máme cupcakeu. tam Freddyho a Foxyho. Oni jsou tu oba? Jo. Ne, to je Bonnie, ne? Ne, to je Ne, to je Freddy. Freddy. On mě asi A viděl. Foxy! Oh, Stojí přede GG! mnou. Já GG, chcípnu. ka. Já umřu na Já oxidaci. chcípnu. Já se Běžte dusím pryč. pomoct. Vypadni! Kroučni.
Já tu dělám Prosím, nevracej se, to je nevracej se. Foxy. Nevracej se. Ale Puppet ne. has no power. Běž rewindout ten box s Puppetem. Jdu Prosím. použít svoji Jew Power. Tahle Tahle noc by měla trvat 12 minut. Dobře, Fando, ty No. sleduj Bufala a já budu sledovat Xena. Jasně, Budeme sleduj. je varovat, my jsme ti dobří duši. Jasně, my jsme... Počkat, my vy jsme jste umřeli? Já jsem umřel na Bonnieho, když alertoval... Já taky na něj. No nic, seš mrtvej, kámo. Kámo, já jsem se tak strašně lekl. Neříkejte, že na to zase jsem sám. Kámo, já jsem se ho fakt lekl, já jsem nevěděl, že tam je. Tečika. Ne, Foxy. O můj bože, já jsem dostal takový infarkt. Tak hodně štěstí, Buffalo, budeš ho potřebovat. No, uvědomujete si, že to je na easy, že jo? Ano. Kámo, tak Já jsem si to fakt uvědomuji, a vylekal. mě to docela... Počkej. Ne. On mi krade masku ten... Masku jsem měl já. Jde tam číka za tebou. No GG, a co pak nemám masku, no. No, ty dostaneš strašnou Jde za kartu, tebou číka. Uhýbej. Teďka je zatím asi... Bonnie. Perry block dodge. Bonnie. Block dodge. Jde pryč. Tam je Kráču. Bonnie je tam. Jde za tebou. Zpátky. Jsi mrtvej. No dobrý, neviděl tě. Protože je slepý asi, ne? No neříkej. Běž. Rvajně ten box. Počkat, takže on je zase jediný naživu? Jo. Jo. Oh shit, jde tam Foxy. Musíš se modlit. On tě nevidí. Až tě uvidí, sviť mu do obličeje. To je Já ten vím. Jakatoro. Počkej. Asi tě viděl. Neviděl. No, můžeš jít zase revitovat box. Můžeš, dělej. Ty Já vole. ještě nedám do nebezpečí. Já málem posrár. No. Ty tvoje vlasy vypadají jako, že jsou z hovna udělaný. Hej. Dobrý, dávám si flašku, svoji krásnou flašku. Jo! Čtvrtá noc. Jo! Poslední noc, hoši. Hoši, Ne, Ne, já jsem kámo, oni už to slyšeli. já jsem byl s Jakatarem venku a ho do něho žduchlo nějaké děcko, on se prostě otočil a skoro zařval. Žide. To říkám, Počkej, myslím. jaké to, ale já to mám natočený, takže to tam můžu klidně dát do Ne! videa. Já nemám masku. A co se děje teďka? Ne. My musíme... Flashlightu. Počkej, jaká to chybí. Pojďte za mnou, všichni Počkej, povinně za mnou. baterka. Všichni povinně za mnou. A už jdu. Dělej. Teď je Golden Freddy? Hmm. Jak funguje? Nesmíš na něj koukat, a musíš zdrhat. Jsem si nevšiml, že tady vůbec byl někde. Může jít do ventek? Nevím. Bro se What doslova furt teleportuje. Ke mně. Jde Fanda. To jde Fanda. Odnej Fanda. Máš nějakou strategii z YouTube? Ne. Vůbec. Takže jo. Nahoru. Strategie jsou dveře. Počkej. Jde electrical. Tady ne. Tady, pojďte za mnou. A je jenom Golden Freddy, nebo ne? Do prdele. Budou všichni. Zry. Je někdo mrtvej? Tam byl Ne, Santa. To byl Golden Freddy. Golden Freddy. Jsem na pódiu. No, tak ten je hodně rychlej. Fastcoin. Ne, počkej, OK, to je baterka. zatím šulem, ale... Je Puppet? Jo, Najděte tu... Fusky. A to byl Golden Freddy, můj bože. Kolik je hodin? Zárkadu. Dělej. 16.
16:30. Nesmíš umřít tady. Za arkadu, dělaj. Opovaž se umřít. No to je blbé. Jo! Lasko! Yes! Takže, To dohráli. takže ten, kdo se... Takže ten nejméně pravděpodobný týpek nakonec přežil. Jsme v chillu, my odejdem. No nic. Neodejdem. No nic. Umřem tady. Počkat, takže zima. není konec? Nech mě. Prdej. Santo, Ne, k Vánocům si přeju, prosím tě, něco. Přeju si neumřít. dík. Figurku. Santo, k Vánocům si přeju figurku Spidermana. Ne! Hele, maska. To je za ty dveře? To je za to, To je že... reference na... Počkat, to je reference já na nemůžu film. umřít, já mám plot armor. To je reference na film. Tak je po nás, hoši. No nic. Konec A, dobrý, myslel, že všechno přežijem. dobré. No tak část 2 nebude, protože jsme to dohráli. Ale tak, ale aspoň jsme neumřeli první noc, protože neřídil Fanda. Aspoň, že tak. Kamo. Ale stejně jsem vás zabil dveřma. No jo. GG. A nakonec mi rozsekali obličej za to. Asi tak, no. Kamo, nemám na to. Gustavo! Fakt? A Jo, beta testers, Gustavo! A jo. My name is Gustavo, but you can call me Gus. Myslím, že bude Jupi. ending credit. Tak co bude potitulková scéna? Nebo Doufám. že by třeba Freddy se vrátil No. v Avengers Doomsday. No, nedí. Já přežil takzvaně, no já přežil jenom do 0.18. Papa. Papa, ano. Ne, security room, co? Kamo, roky. Kamo, počkej. Počkej, jaké to no. děláš?